Koukneme na tohle. Koukneme na tohle. Dík, Davskary, dík. To jsi měl ještě vlasy. Na špíče však je budu mít zima. OK. Stejně koukneme na víc videí. To nesežeru hned. Jenom přemýšlím, jakou rukou to mám žrát, abych si nezasral to. Asi levou. Dík, Davskara. Kurva, co je za intro? Zvoni, pomoj, prosím! Kámo! Co to je, kurva? Teď ti prém! Jedno jsem dal. Jsem fucking motýl, ty vole, fucking motýl. A střílá po nás! Celý čas nič nerobí! V tom traileru skákají i z popelnická. Jo? Hej, když hrá Jirka Král. Teď! Vrém! Jednou jsem dal. Za náma. Dal jsem jí, ale pomoc. Jo, aha. Poslední. Jako ty se sníš předčasně, tady je. Ne. A to se dá. Ano, může na to vyhrát. Jenom náboj do brokci. Dobrý. No nice. Tak zvedni mě, prosím. Lázer. Teď kopsa to bylo. Lol. Úplně basic kill. Double edit. Tak no. Prosím klip. To máme taky teda incept. Ježiš, to je slabé hovno, kámo. Ježiš, to je slabé hovno, kámo. Kde? A další prut! Třetí prut, what the fuck? Hodně hoží. To mě nebaví! Ty piko, kámo! What the fuck, vole? Už tady je 8 prutů, pičo, ještě mě ty bagle, je swagger zasraný čura. Kamo, to nie je možné, že v tejto hre je takáto pičovina, že tam stojí na lodi a strieľa po nás a celý čas nič nerobí! Kamo, to nie je možné, táto hra je neskutočne retardovaná, kamo, čo to kurva je? Kamo, povedz mi, čo to je za hru? Čo to je, on tam sedí a posiela nekonečno rakiet? Čo to hrám? Čo to kurva hrám? Je to strašně nahlas, neslyším vás. Wow. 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 Ty jsi to opravil. Oni rybařej. Kámo. Kámo, to je úplně jiná hra. Počkej, kámo, to vypadá jako nový Far Cry. Co? Nebo? Tohle už je jako Fortnite. Kámo, jsem úplně zapomněl na tenhle edit do píči, já jsem tenhle edit úplně zapomněl, kámo, že tady je. Kámo, nejhorší, to byla nejhorší věc, jak jsi vyskočil a teď jsi měl úplně domrdaný bindy, úplně dojebaný nastavení. A když jsi všechno nastavil, kamhle vžel 10 lidí a chcípnul za prvního týpka, přes něho tak 10 FPS. Jo, tak taky. Můžu do skladu, určitě můžeš ten isáku. Kámo, takhle nevím, jo. Ty se to moje zamotala hlava. Prostě tenisák. Myslíš, že to byl ten tenisák?
Hodíš péru nebo? The fuck. Retro, 30 korun. Tak tohle hodně odžírala. Do you mind? Co hrál záhuď do piči. Ne, kámo. Hej, kámo, to je těžší, kámo, jak ti říkám pičo World Cup. Už mě to seré, vole. Kámo! Ty co to je za tryhard, děcko, posraně, lej, kámo, bych mu... Kámo, bych mu zlomil hlavu, ej, půl. Co to je do píči? Return to lobby. Ale, kámo, věc jak on, pé, on to prostě hrál, kdyby to prostě byl turnaj o 5 milionů dolarů, on, pé. OK. OK. SS154, je tam. Kámo, co to kurva, kámo? I don't wanna die again. Ty vole, čekuj. Nejlepší bylo, jak vybejtil třeba tak 10k lidí, jak jsem pustil trailer ze season 1 nebo nějaký gameplay a dělal, že hraje, kámo. A to se mu toto věřilo, všichni. Woo! Má tacku, pičo. To jsem měl odsaď! To jsem ještě neviděl, tyvo. To jsem ještě neviděl, takovou sovičku. To jsem ještě neviděl. Mamo, mamo? Čau, Teoši. Co si za pičo? Ty pičo, jaká vám tam? To je poskytnou matro, všechno. To je nejhorší, vole, mi vidí do inventáře. Já už mi už měl jinku, jo. Koho jsem si vybral, dobré? Ty píčo, vole, tak mě doma já volám policajty, kámo. Jděte ode. Ha. Oh, shit. Nice. Uteč, uteč, to poslední tobě, běž, běž. Udíkej, udíkej, udíkej. To byla fun hra, no. Jo, jo. Počkej. Jo. To bylo hodně fun. Zdá se mi to nebo ho zabil na to, na co si myslím, že ho zabil. Jo. Tohle jsem dělal pořád proti Vaškovi v boxfightech. Protože to je tak broken, kamo, když má někdo ten auto open edit. Ty mu otevřeš dveře a on jak je otvírá, tak on nemůže střílet a on tě ještě otevře, takže ty ho prostě hitneš a jenom to resetneš. To je nejvíc broken, kamo, věc dělat, když už víš, že ten týpek má auto edit. Najlepší tohle toho. Tady ty keškapy mě strašně bavily, tady ty hlava. Počkej, musím jít jenom do zóny, funguj prosím! Kámo! Co to je, kurva? Dobrý, žiju, dobrý. Dobrý, žiju, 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 žiju. Pičo! Ne, prosím! Umět si, kámo. Nevím, ale... No, tře, šarpy! Zmrde, umřeš. OG box fight. Ho, kamo, co takhle klej? Já vím, šarpy. Já vím, já jsem ti dal přes, já to vím. Raketa se kouří, raketa kouří. Ne. Koho? A, nejpa reboot teammate a... Potom nejlepší potřebujeme blok. Ještě jedno, sami zapisli. Okay. Tak jsem tě zabil, rip.
pičo, já už... Choď do ryti, brávo. Co je za klep? Jsem dá za sebou úplně... WTF, já se dneska nějak úplně zesíram, ty vole. No WTF. Mene. Čau, jeden. Doufám, že to nejsem já. Ne, já to nejsem, já jsem nehrál jenom. Nevím, no, mně přijde, že ty, ta první sezóna, kámo, chapter 2 byla úplná mrtka, jakoby, no. To bylo totálně boring.